svátku tady v Betlémské kapli je, myslím, docela dobrý nápad a tak vás tady všechny ve spole vítám. Po varovném úvodu v podání Bohumíra Rabase jednalo se o fantazii na motivy první věty Novosvětské symfonie Antonína Dvořáka. Chci vyjádřit hlubokou vděčnost děkanovi Fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské ČVUT panu profesorovi Igorovi Jaksovi za to, že přepsal osobní záštitu nad tímto naším setkáním. Díky jeho laskavosti jsme získali pronájem tohoto krásného prostoru za vlídnou nekomerční cenu. Já jsem si moc přála, abychom náš pořad mohli dělat právě tady, protože myslím, že stejně jako já, i vy cítíte navzdory času, že v těchto prostorách je pořád skrytá energie našich předků, kteří se tady shromažďovali při kázáních mistra Jana Husa, muže, který poeticky řečeno stvořil duši českého národa. Pečovat o kolektivní duši je dědičný úkol. Dnes jsme na řadě my, abychom svůj úsek na trase prošli se ctí a předali štafetu další generaci. Každé dědictví musí být definované. Protože duše národa je definovaná jeho jazykem, zkusme dnes jako svědomití hospodáři společně zjistit, v jakém stavu dnes je ta duše. Setkání má název Hra o pravdu. To neznamená, že se budeme s pravdou zahrávat, od toho jsou tu jiní hráči, kteří vytrvale a každodenně vedou slovou jejich původní smysl a ničí náš mateřský jazyk, takže přestává být srozumitelným pravdem. Smyslem našeho setkání je připomenout si některá důležitá slova a obhájit jejich význam pro současnost. Každý mluvčí, který se o některé slovo ze seznamu přihlásil, dostane na svůj výklad 2 minuty. Máme tu časoměřičku, právě vstoupila, s velmi vhodným křestním jménem Justina. Justinko, máš fotky? Pojď tady. Je tam i zvoneček. Až Justinka po uplynutí 2 minut zacinká, může samozřejmě každý mluvčí dopovědět větu nebo stručně zhrnout svou myšlenku, protože tady nejsme v České televizi. Nejsme agresivní. První slovo, které mám na seznamu, zní svoboda. Takže poprosím pana doktora Ivana Davida, aby se toho slova jako odborník na lidské duše ujal. A Justingo, připrav se stopky, začínáme. Tak hned na začátku nám svobodu omezují stopkami. Svoboda je typicky pozlátkové slovo. Pochází z indoevropského kořene svob, svůj. Svobodný je ten, kdo je svůj, kdo není majetkem nikoho. Kdo se bojí uplatňovat svoji vůli, je nesvobodný, patří těm, již se bojí. Svobody se dosahuje odstraňováním překážek, deregulací. Nevím, jakou dávku svobody společnost ještě unese, než se docela rozpadne. Nevím, proč tak velmi mnozí ještě pořád volají po svobodě a současně si stěžují téměř výhradně na jevy vyplývající z využívání svobody jinými. Že jste svobodný, svobodná, poznáte velmi snadno z toho, že když vás bijí, nikdo se vám do toho neplete.
Ten, kdo vás bije, svobodně uplatňuje své právo silnějšího. Svobodu pro jestřáby i králíky, kuny i kuřata, zmije i myši. O svobodu budou především usilovat jestřáby, kuny a zmije, ale při správně zvolené propagandě za zvuku zvonících klíčů také králíci, kuřata a myši, zvláště ti blbí, kteří se cítí být predátory nebo sázejí na změnu stravovacích zvyklostí predátorů. Co se stane? Bude velká hostina. Bránit v tom by bylo potlačení svobody, patrně motivované nepřejícností, závistí a snahou někoho trestat za úspěch. Máte pocit, že nám vládnou ti největší darebáci? Ale samozřejmě je to výsledek svobodné zvůle. Nikdo jim nepřekážel ve svobodném uchopení moci. Ani vám nikdo nebrání chovat se stejně. Kdo vám brání koupit si média, můžete si svobodně najmout všechny billboardy, úplně svobodně na nich lhát, stejně jako ve svých médiích. Vadí vám, že s advokátem ex offo nemáte šanci proti silnému protivníkovi se štábem práskaných advokátů? I vy máte svobodu si je najmout. Soud bude důkazy hodnotit zcela volně a úplně nezávisle, možná i na zákonech. Napadlo vás, že zrušili překážky a omezení proto, aby vás zbavili svobody a důstojnosti? Úžasná laťka hned na začátku, takže teď je na řadě slovo věrnost. A to si rezervoval pan Eugen Peršel, prosím, Eugene. A ty, Justýnko, se připrav opět k odměřování času. Budím šest pátra Krišnu. Věrnost, co to znamená? Tady na tomto místě, kdy zde kázal člověk, který zůstal až do smrti, možná i po smrti věrný své myšlence. Znamená to nezlomit se, znamená to nezradit sám sebe, znamená to překonat překážky. Věrnost je ta energie, která nám dává sílu překonat most špatných okolností. Díky tomu ho umíme přejít. Ale věrnost taky znamená mít oči otevřené, protože já můžu být věrný tomu a pouze tomu, co mi dává smysl. A když ten smysl ztratím, už nejsem schopný věrnost vykonávat či provádět. To je ona věrnost, není vlastnost, ale je to v podstatě čin. Vyžaduje úsilí. Musíme pro ní spoustu věcí podniknout. Alebo nepodniknout. A myslím, že v dnešní den se hodí říct, nenechme se zlomit, buďme věrní, nebojme se vynaložit nějaké úsilí a hlavně mějme oči otevřené. To je to mě všechno. Dobrý den. Poslední týden jsem se nad slovem čest zamýšlel a sledoval jsem, hlavně ve veřejném prostoru a v médiích, jak často se objevuje. Zjistil jsem, že slovo čest se nám absolutně vytratilo. Dělal jsem si čárky, kolikrát jsem ho viděl. Přátelé, neudělal jsem si čárku ani jednu. Pod sebe marsku. Co je to vlastně čest? Čest je něco, co si získáváme, se ctí se nerodíme. O čest usilujeme. Čest totiž zahrnuje všechny naše nejlepší morální vlastnosti. Pokud se jimi řídíme, tak čest a úctu si od ostatních lidí vlastně získáváme. Takže kam se vytratila čest? Opravdu není vidět. Nebavíme se o ní, nevíme, co znamená. Proto tady stojím a snažím se vám v těchto místech
se mi trošku klapou kolena, sdělit, že bez cti to dál nebude. Pokud čest nenalezneme sami v sobě a nebudeme hledat ostatní lidi, kteří jsou čestnými, a nebudeme je dosazovat do věcí společenských a veřejných, tak se nehneme dál z místa. Bez cti to nepůjde. Hledejme čestné lidi, ne čestné politiky. S přívlastkem čest ztrácí svůj význam. Čestné lidi. Bez čestných lidí společnost bude degradovat. Absolutně. A dnešní datum, vždycky si vzpomenu na jednoho člověka, kterého osobně jsem nepoznal, kterého znám právě jen zprostředkovaně. A podle mě to byl jeden z nejvíc čestných lidí, kterého jsme kdy měli v poslední době, a to byl Karel Kryl. Takže vzpomínáme na jeho památku, on tady s námi být nemůže, ale věřím tomu, že by svou čest vystihl lépe než já. Takže vám děkuju. Slovo, které se nám taky trochu vytrácí, je slovo svědomí. To si vybrala na seznamu moje kamarádka paní Dana Krákorová, ale protože je bohužel nemocná, tak nám její výklad přečte paní Blanka Langrová. Prosím. A Justýnko, tentokrát prosím tě neměř čas, protože autorka textu nemůže reagovat. Tak uděláme výjimku a necháme její poselství přečíst nezkrásné. Dobrý den. Svědomí. Lidé si často pokládají otázku, proč nejsme všichni tak dokonalí jako Bůh, když nás On stvořil k obrazu svém. Jistě. Normálně myslící člověk se ptá sám sebe. Proč Bůh dopustí války, hromadné zabíjení, hladomor, ekologické katastrofy, nevylečitelné nemoci a tak dále? Díky těmto nezodpovězeným otázkám mnoho lidí přestává Bohu důvěřovat a opouští svou víru. Jako například Židé, kteří přežili holokaust. Vyjádřili tak své pochybnosti o boží existenci. Ano, Bůh stvořil lidi k obrazu svému a proto dal lidstvu možnost přemýšlet nejvyspělejším mozkem ze všech žijících tvorů na zemi. Hlavně ale poskytl lidem možnost výběru mezi zlem a dobrem. Lidé dávají bohužel už po tisíciletí rady přednost zlu. Tato varianta je totiž jednodušší a často i výhodnější. Přitom si vůbec neuvědomují, že se jejich volba obrátí proti nim samotným. Příklon lidstva ke zlu je navíc dán také tím, že byl Kristus připraven satanem, padlým andělem o svou slíbenou vládu nad světem, vyjádřena pouze elementárně laicky dle biblického učení. A tak je lidstvo denně vystavováno pokušení podléhat zlu ve všech možných podobách. Proto to tak na světě i vypadá. Zkrátka, zatím zdánlivě vítězí zlo nad dobrem. Zlo, které je v každém z nás ve větším či menším měřítku. Záleží tím pádem jen na nás, nikoliv na Bohu, jak dalece zlu podlehneme, nebo jestli se mu ubráníme. Možná se tomuto procesu a zžíravému vnitřnímu citovému rozpoložení nesprávně říká svědomí. Ve skutečnosti svědomí je pouze boj dobra se zlem. S
Svědomí jako takové jsme tudíž do výuku nedostali. Například jako sluch, zrak, či nebo třeba i umělecký, či jiný talent. Svědomí si musíme sami v sobě vypěstovat. Pochopitelně při sváru dobra se zlem nás velice ovlivňuje výchova v rodině, vzdělání, prostředí, kde žijeme a v neposlední řadě vlastní intuice. V orientaci a rozlišování zla a dobra je nám napomocno takzvané desatero. 10 slov pro Židy i křesťany, základních božích přikázání ve starém zákoně, kterým je vyjádřen určitý morální kodex a směrnice pro život člověka. I moderní právní řád a systém je inspirován desaterem. Můžeme tudíž konstatovat, že svědomí je něco neuchopitelného. Nedá se předávat ani dědit. Je to zkrátka pocit, který si vytváří každý jedinec sám sobě, ve své duši. Rozumem se sice nechá na čas zatlačit do pozadí, ale většinou se pak o to sto větší naléhavostí vrací. Svědomí dokáže člověka velmi trápit, stejně jako nevylečitelná nemoc. Mnohdy ho přivede až k záhubě. Známe mnohé příklady nejen ze života, ale i z krásné literatury. Za všechny budu jmenovat například Dostojevského Zločin a trest, Zolovu, Terezu Rakenovou a nemohu pochopitelně zapomenout na biblickou postavu Jidáše Iškariotského. Děkuji vám za krásný profesionální přednes toho textu. A za chvilku ji pouštím znovu, protože bude následovat hned slovo souznění, které si vybrala ona, ale ještě jsem chtěla podotknout k tomu desateru, že když tady došlo k samotnému předání moci a nastala 90. léta, tak nastalo i klanění se zlatému taleti a žádný Mojžíš nepřišel se svými deskami. A dokonce přikázání nepokradeš začala porušovat i církev svatá. Je asi správné, aby to v těchto prostorách zaznělo, když už ta narážka nebyla dána. A teď už vrátím slovo paní Blance. Souznění. Souznění je víc než soulad. Je to nejvyšší stupeň porozumění. Je to víc než obyčejné porozumění, kdy si lidé nejen rozumějí, ale mají stejné zájmy, chtějí si vzájemně vyhovět a směřovat ke stejnému cíli. Souznění je stav nesmírně náročný, protože je-li lidský mozek nejsložitěji organizovaná hmota v nám známém vesmíru, pak synchronie dvou nebo více mozků je mimořádně složitým a těžko dosažitelným jevem. Souznění předpokládá souhru dvou faktorů. Sociální inteligence, která nám dovoluje odhadnout zájem druhé osoby a současně i ochotu podřídit vlastní zájem společnému cíli. Sociální inteligenci lze vypěstovat i při egoistických zájmech, porozumět jiným, abychom je mohli využít pro dosažení egoistických cílů. Sociální inteligenci mají i asociální psychopati. Ne ti recidivisti ve vězení, ale ti úspěšní ve správných radách, ve vysoké politice a také ve společenském zákulisí.
Sociální inteligence je nutnou, ale ne postačující podmínkou souznění. Ochotě podřídit vlastní zájem společnému cíli se musíme učit. Pokud má být ve společnosti souznění, pak se musí všichni učit dostatečně podřídit vlastní zájem společnému cíli. Musí tedy existovat společný cíl. V naší dnešní společnosti nechybí asociálové. Chybí jim výchova ke spolupráci, ke společnému prospěchu a dokonce chybí i společný cíl. Souznění je proto stále a stále vzácnější. Děkuji paní Jance Vandrové a teď je tu důležité slovo rovnost. O jeho výklad projevil zájem pan doktor Jeleskáva, prosím. Pár slov má téma rovnosti sotva může vybrat lepší dějiště než tuto kapli. Protože to bylo právě křesťanství, které rovnost poprvé v dějinách povýšilo na nejzákladnější hodnotu. A byl to mistr Jan, který za rovnost v tom nejplnokrevnějším smyslu, který tehdejší doba umožňovala, svedl nerovný zápas v této kapli i na zvejně. Dneska je rovnost téměř prosté slovo. A pokud vůbec padne, pak jen co by domnělé synonymum jakéhosi kasárenského rovnostářství. A liberálové hlásají krédo, které uznává rovnost ve věcech zcela nepodstatných, a v těch nejdůležitějších a nejpodstatnějších ho blazeovaně pošlapávají. A straní tak politice, která plodí skandální nerovnost a se stovkami milionů, ne-li miliardami lidí, už jako s lidmi vlastně vůbec nepočítá. Tato politika vede planetu na rozcestí, z nějž zpátky cesta nevede. Buď to bude dopředu a čas se krátí, anebo to bude hodně zpátky. A my, kteří to nechceme vzdát a chceme jít dopředu, se asi sjednotíme i v tom, že právě rovnost jako privilegium lidských práv vůči právu silnějšího, jako co nejvíc skutečně vymahatelných lidských práv, musí být nejzákladnější pilířem kréda a programu, s ním dopředu půjdeme. Děkuji vám. Taky děkuji. A dalším pojmem je mírumilovnost, které promluví pan Jan Schneider. Prosím, mám to. Pojem se dá dost dobře definovat negativně svým opakem. Opakem míromilovnosti je válečné štvaní. To už nám taky navozuje trochu kvalitu těch vztahů. Milovat a štvát. Mír v minulosti bylo shromáždění dospělých členů obce k urovnání sporů. Tato tradice byla v Indii, na Dálném východě v Rusku, ale i v Řecku. Mír je stav bez sporů, ale není to vyhasnutí. Mír musí být dosahován a udržován. Připomíná to plavce, jak přestane plavat, jak se přestane usilovat o mír, mír není. Mír tudíž musí být milován. Protože, jak pravil jeden z posledních starozákonních proroků, Jitzchak Rabin, byl v roce 95 zastřelen, mír se dělá s nepřáteli.
Je to balancování, je to hledání díry, hledání přiměřenosti. K tomu platí to staré dobré pravidlo, nedělej druhému to, co nechceš, aby dělal on tobě. Mírumilovnost není rezignace. Člověk mírumilovný není žádný trůpas, který na sobě nechá zlý štípat. Mírumilovnost je jedna z nejdůležitějších lidských aktivit. Tím protagonistou a dobrým formulátorem je pan Miroslav Pohorajch, který jeho štéze jsou doslova prorocké. Končení sporů, končení konfliktů, zvyšování důvěry. To jsou slova, které v této době není moc slyšet. Mírumilovnost je zásada, ale nesmí být absolutní, protože tady si dovolím spojit dvě tradice betlémské kapely, ocitovat z Talmudu, kde je snaha nastolit úplný mír, trpí pravda. Kde je snaha dosáhnout úplné pravdy, trpí mír. Děkuji. Jsou dvě slova, která zdánlivě působí jako synonyma, a to je odvaha a statečnost. Přesto mezi těmi slovy je velký rozdíl a já tady poprosím Marka Obrtela, aby šel ke mně a pokusíme se ta dvě slova rozlišit od sebe a najít taky to, co je spojuje. Prosím. Já vymezuji to slovo odvaha, protože si myslím, že ten rozdíl, mimochodem, jistý, no, 4 minuty, my jsme 2, no, že rozdíl je ve výchozí situaci, že odvaha je rozhodnutí člověka, který se odváží od něčeho a jde něco vykonat, o čem sám rozhodl. Vlastně odvaha nemusí být kladná, protože odvážný může být i lupič. Zatímco statečnost je vždycky pozitivní. Marku, jak to víš ty, tu statečnost? No, já to vidím tak, že pokud bych se ji pokusil nějak vydefinovat, tak statečnost je určitou mravní cností, která musí být teda svým způsobem daná. Není to věc, kterou lze tak snadno získat. A je to vlastnost, která v případě, že přijdou nějaké potíže, tak posiluje určitou pevnost a vytrvalost v úsilí o nějaké dobro, bych řekl. Taky může vysoce nebo velmi posílit nějakou mravní úroveň člověka v případě, že přijde pokušení, že přijdou nějaké překážky, kdy prostě člověk obvykle selhává a podobně. A myslím si, že statečnost nám taky dává sílu obětovat nejvyšší hodnoty, mnohdy to mohou být hodnoty i nejvyšší, jako třeba lidský život a podobně, v boji za nějakou pravdu, která má podle člověka smysl a která musí být hluboce zakořeněná u něj. No a samozřejmě, že statečnost je věcí, která pak produkuje tu odvahu. Statečný člověk prostě je snadněji odvážný, ale ví, proč je odvážný a nějakým způsobem dokáže obětovat svůj život v tom smyslu, že vlastně obětuje ten svůj poklid a věnuje tu svou aktivitu tomu, aby se prostě podílel na záchraně toho dobra. Pro nás, pro křesťany, je to trošku jednodušší v tom, že my říkáme vždycky, že Hospodin je naše statečnost a síla, což máme opravdu trochu jednoduché. A já bych si ještě dovolil jeden citát z Evangelia svatého Jana, který jako jediný z apoštolů v podstatě dokázal přežít ostatní zemřelým učednickou smrti, který říkal, ve světě budete mít soužení, ale buďte dobré mysli, já jsem přemohl svět. To bylo takové pěkné. A pokud mě zbude ještě čas, tak bych na půdě této starodávné kaple si dovolil přečíst jeden citát mistra Jana, abychom pochopili své statečnost, proti čemu se postavil. Jsou to jeho slova, takže to přečtu. Tak jako hejno krkavců snesli se na tuto zemi, aby vyklovali každé zrnko zlata a stříbra. Nemají slitování, jejich srdce zjedovatěla touhou po bohatství.
se vším kupčí, všechno prodávají a za peníze takto vydřené z chudého lidu koně krásné chovají, čeleť nepotřebnou drží, v kostky hrají a na své kuběny kožichy drahé věší, zatímco Kristus chodil bosý a neměl, kde by hlavu složil. Však poznejte se, vy zloději chudého lidu, neboť Bůh i lid vás vidí. Myslím, že to je poselství pro slyšení. Statečnosti a odvaze budeme ještě mluvit, až se odtud budeme ubírat na Klárov, kde ve jednu hodinu máme další shromáždění, které nebude takto komorní. No a myslím, že teď už jsme asi tak v polovině, tak poprosím pana Varhaníka, aby nás potěšil s hudebním přídělem. Cítění,
které nám vysvětlí pan Karel Růžička. Prosím, Karle, tady k mikrofonu. Cítění je taky málo používané slovo. Cítění má na věru to, že tady vlastně sedíme. Bez toho cítění, který trpí Lenka velmi často, aby asi tady ta cítění nekonala, a my bychom byli kdo ví, kde rozlezlí dneska po Praze. Takže děkuji tímto velice za jejich cítění. Toho cítění do myšlení a situace těch běžných lidí, těch belhajících, oplývajících dnešním světem, světem chudým na vcitování do osudu druhých. V tom okamžiku jsou naše občanská združení těmi ostrůvky pozitivní deviace, kteří to cítění se snaží mít a snaží se víc stříc těm druhým, kteří žijí ze dne na den, oni platí výplatě pro své blízké, pro své kolegy, přátelé, pro své zdraví, pro své lásky, volný čas pro práci. To cítění je odborný psychologický termín, to by nám asi tady Ivan David popsal daleko bohatěji, a já se jenom, když je dnes to 17. listopadu, budu věnovat tomu cítění v politice. Cítění v politice je jako vzácné opatření, jako šafrán. Teda to je poctivé empatie. Na kilometry čtverečních reklam, na stovky hodin vysílání, na stovky hodin projevů, je ovšem takové té snahy dostat se pod kůži normálním lidem a vlastně zneužít jejich emocí ke svým osobním prospěchům, ke skupinovým prospěchům, prostě nějaký benefit, zisku firmy, politické strany, akcionářů, manažerů, politiků. Politika žádá hodně racionality, kolik co stojí, co kde bude, peníze, čísla a podobně. Lidský rozum je sice vynikající zbraní proti rozumu zvířat, leč je to největší slabinou obrany proti rozmýšlení a zvůli jiných lidí, proti jejich podvodu, intrikám a manipulacím. Ale vždycky tady potom něco cítíme, někde v hlavě nějaké podezření, obezřetnost, a to nám nakonec odpoví tu pravdu. A i to 17. listopadu občas zjistíme, že pravda opravdu někdo může zvítězit na dlouhý. Při té politice je důležité vcítění se do situace a postupu o myšlení všech zúčastněných, jak občanů, tak spotřebitelů, kteří jsou klamáni, tak obyvatel, kteří berou developeři zelení, tak zaměstnancům, kteří ořezávají politici zákonní práce, ale stejně tak právě i do hlavy těch developerů, manažérů, politiků, kteří vlastně mají z těch své zájmy, své hodnoty a musíme z toho nějakým způsobem vybruslit, abychom později neudělali nějaké chyby, nějaké hry. Přistřihnout je egoismus a není to vždycky zase na mě. V tom rozhodování až jen asi 80% nakonec emocí, asi jenom pětina je vlastně to prací. Asi to netušíme, jsme tušíme na ten náš rozum, ale mějme to na paměti. Protože když to nebudeme na paměti a necítíme se do situace a myšlení všech stran, přijdeme se špatnými politickými rozhodnutími a pak bude čas na další slovo z toho venčího seznamu, na pokoru, když budeme se setkávat s dozvuky svých chybných anebo zlovolných rozhodnutí. Děkuji. Vzdělanost. Já často používám větu, že i malý národ může být veliký svou kulturou a vzdělaností. A teď poprosím paní Vladimíru Dvořákovou, aby nám řekla, jak to s tou vzdělaností vidí ona. Vzdělanost je často zaměňována za vzdělání. Ale to nejsou synonymy.
Vzdělání připravuje na profesi, někdy lépe, někdy hůře. Ze vzdělání se podobně jako s kulturou tady stal trošku průmysl. Vysoké školy i jiné školy se nám často přemění ve vzdělanostní agentury, vzdělávací agentury. Ze studentů, kolegů, s nimiž se společně měla hledat vědecká pravda, hledání, které nikdy nekončí, se nám stali klienti. A hledání pravdy, to už se vlastně na to nehraje. To nepatří do rivových bodů, které hodnotí vědu. Vzdělávání nám tak často vytlačuje vzdělanost. Co je to vlastně ta vzdělanost? Vzdělanost vede k tomu, aby člověk poznal sám sebe a poznal i svět. Vzdělanost nejsou jen fakta, která člověk zná, ale vzdělanost vede přemýšlení, pochopení souvislosti, hledání příčinných vztahů. Vzdělanost, to možná vadí úplně nejvíce, vyvolává otázky, vyvolává pochybnosti, vyvolává fantazii. Ta někdy může být velmi nebezpečná. A možná ještě více. Vzdělanost možná posiluje odpovědnost. Nejenom za sebe, ale i za společnost. A my víme velmi dobře 17. listopad události, které se staly v roce 1939, jasně ukázaly, že pokud někdo chce zničit národ, ničí vzdělanost. Proč a kdo chce tady tu vzdělanost zničit? Děkuji. Děkuji, Vladimíře. A další podobné slovo jako vzdělanost je rozhledněnost. A to si rezervoval objasnění pan radní Valenčík, tedy ne, náš slovo. Děkuji. Děkuji Lence, která to tak krásně zorganizovala, že mohu vystoupit v místě, kde jsem si nikdy nemyslel, že budu moci vystoupit, je to pro mě velkou poctou. Já jsem poslouchal podrobně své předřečníky a uvědomil jsem si, že my tady vlastně skládáme takovou moderní encyklopedii vzhledu do současné doby. A poslouchal jsem své předřečníky, takže si nejsem jist, zda si ještě pamatuju, co jsem vám chtěl říct, ale pokusím se o to, protože slovo rozvěděnost, když jsem ho viděl v nabídce, tak jsem se do něho hnedka zamiloval. Já jsem ho předtím nikdy nepoužíval, ale instinktivně jsem cítil, že v něm je víc, než to vypadá na první pohled, tak jsem se viděl po jeho obsahu a nejlépe jsem ho našel vyložený ve slovenském výkladovém slovníku, pod slovem tedy rozhleděnost, ale víme, jak jsme blízko k sobě, takže myslím, že to je to té slovo, co v češtině někdy se říká, že to je moudrost založená na širokém rozhledu a nadhledu. Ano, podle mého názoru pravda nikdy nemá podobu nějakého triviálního tvrzení nebo triviální víry něco, ale pravda je založena právě na té rozhleděnosti, na schopnosti chápat věci v kontextech z různých úhlů, ale také dobrat se k poskládání těch různých pohledů do jednotného celku. A hlavně ta rozhleděnost je přímým opakem toho, co já nazývám zapouzdřenost. Zapouzdřenost, se kterou se dneska tak často setkáváme. Zapouzdřenost, která je produktem manipulace, která je spočívá v nekritické víře v něco, co nám umožní pojmenovat nepřátele, vytvořit si nepřátele, utvrzovat se v rámci skupinové konformity, jak to nazývá koukolik v naší výlučné pravdě. Proto pěstujeme rozladěnost, važme si ji, použijeme ji jako nástroj proti manipulaci a pokusme se ji i přenášet mezigeneračně na ty méně zkušené, aby si uvědomili,
v jak těžké době žijeme a jak se podařilo odvrátit ty nejnebezpečnější prvky manipulací. Děkuji. Děkuji Radimovi Valenčíkovi a teď bylo na řadě slovo morálka. Ale vidím, že Karel Srb, který si to slovo zamluvil, tady není. Naštěstí to tušil, že k tomu může dojít, takže mi to poslal mailem včera v noci. Jelikož on, jak víte, je šéf jazzové sekce, která leží kde? V Podhradí a je odtamtud vstup kam? Do zahrad hradních a protože se tam v poslední době pohybovaly nějaké podezřelé osoby, tak on tam zřejmě byl povinen zůstat vlastně bránit tvrz. Je jednu z kulinů té tvrze. Takže jeho výklad morálky, Justinko, to neměř, ono je to krátké, takže se to vejde do toho limitu úplně nádherně. Morálka je vztah mezi dobrem a zlem. Jejím jménem se vedly války, stavěly koncentráky a lidé upalovali. Známe morálku sebevědomou, uhlazenou, odvážnou, zkoumavou, mžouravou, nedůvěřivou, zlostnou, nervózní, politicky vrtkavou, vášnivou, ba i slídnou, uličnickou, moudrou až dobráckou, nesrozumitelnou, morálku vládnoucí třídy nebo ve jménu humanitárního bombardování. Také morálku vojenskou, platební a starší pamatují, že Josef Vyvarjanovič hovořil o morálce, o morálně-politické porážce Německa. Později on synonymum demokraticky zgulagoval na státní disciplínu. Paní morálka je kurva, která dá každému. Bohužel mě ne, napsal Karolce. Já bych dodala, že morálka je opravdu záležitost proměnlivá, dá se říct dobová. A dá se říct, že má že její pravidla určuje nějaká vnější moc. Jiný význam má ale slovo mravnost, což se pokusím objasnit já. Justinko, zapni stopky. Mravnost je diktována vnitřním pocitem. Je to zodpovědnost k sobě, k druhým, k rodině a k širšímu celku, například národu. Zásady mravnosti člověk vstřebává už v raném dětství a v ideálním případě je měl mít zhrnuté a zakódované už na počátku puberty. Takto usazená mravnost je pak oporou pro celý náš život. Na rozdíl od vnějších pravidel morálky, tedy vnímám mravnost jako vnitřní tlak nebo vnitřní hlas. Vyladění našich vnitřních hlasů na stejnou tóninu pak dává celému společenství velikou sílu a sebedůvěru a sebevědomí. Jistě proto vznikla kdysi dávno cizokrajná pokučka, chceš-li pokořit svého protivníka, vychovej jeho děti. Já bych dodala a přehluš vnitřní hlas těchto dětí vnějším rikotem, přepiš programy v jejich hlavách, změň rytmus jejich srdcí a získáš otroky, bioroboty, kteří o svém nemravném otroctví ani nebudou vědět. Tak jsem dostihla termínu. Pokročíme dál. V našem seznamu samozřejmě nemůže chybět slovo naděje. Není to vlastnost, ale stav naší duše nebo chcete-li psychiky. Takže poprosím paní Evu Miláčkovou, aby nám svůj náhled na naději vysvětlila. Dobrý den.
posvátném místě, ano, mistře, je nepravdu, chápu, je nepravdu. Naděje. Mluvím o ní proto, protože jsem si ze tří základních našich sudíček vybrala zrovna naději, a to proto, protože s ní poslední dobou mám velké problémy. Nejenom já, moji přátelé, kamarádi. A vím dokonce přesně, kdy na mě ta bez naděje padla, a to bylo již na zde zmenovaném Klárově, kde jsme stáli, nebylo nás zas až tak málo, ale proti nám šla masa, naprosto semknutá středzemí, tak tam nekonečná, šla přímo na nás. A Lenka Procházková zrovna pustila Karla Kryla Maškary do Šváby a nakonec do Úroži a za ním člověk s noži. A někteří v čele té strašné masy, kde mě nejvíc, ale opravdu nejvíc uchvát a nezapomenu nikdy, na podlité nenávistné oči, které všichni měli. Ta nenávist, ta strašná nenávist v tom dlouhém průvodu, na mě hrozně zapůsobila. A někteří vepředu uměli i česky. Někteří z nich dokonce možná znali i Karla Kryla. Takže agrese byla jenom verbální a zatočili jsme jen vzhůru. A na mě padla velká beznaděj. A říkala jsem si, co my, co třeba teď konkrétně mluvím sama za sebe, co za léta jezdím nejenom teda, samozřejmě, že jsem přítomná na tomto všem, ale i po republice a tak dále, kam jde ta práce, vždyť je to vlastně na nic, kolik jich je a ten les v těch očích, ta nenávist, co mi proti ním. A velice těžko, musím říct, jsem se z té bez naděje dostávala. A to tím, že jsem si řekla, kdo jsem já? Jak já můžu vědět, že doteď veškerá ta naše činnost, nechci říkat moje činnost, naše činnost nás všech je beznadějná. Kde beru jistotu, že zapadne, že to je jenom utěšování nás mezi sebou? Ne. Ne, je to, je něco, třeba ten potuček někde už je a my jenom o něm nevíme, kdo jsme, kde si osobujeme ono právo vlastně mít takový verdikt, takový to soud. A potom jsem se, nabrala jsem trochu té naděje a šla jsem i ke klasikům. A mám strašný, už někdo z toho zazvoním. Já jsem ji zrušila. Děkuji. A, první byl, teď nemyslím malověrný časkosti žádný, protože to byl národ srknutý, ale myslím na jeho klasika, který o víře, o kráse, o životě a tak dále končil svoji báseň, ale nejhorší je, když navždy ztratíš, vězněm bez naděje do cely se vrátíš. Čili nemáme-li naději, jsme v cele. Druhý bylo, když jsi se dávno hrála u nás často, Severská hra Stromy umírají v stově. Ta začínala tím, že žena, mladá žena, je usmíkaná životem v patové zoufalé situaci, řeší to sebe každou, a najednou pod dveřmi se podstrčí bílý lístek s jediným slůvkem zítra. Potom během, když se ptá, jak jste přišli na to, že to slovo, které mi dalo naději, jediné slovo naděje mě vlastně zachránilo. Ano, jedno slovo naděje je víc než smrt, ale úplně nejvíc mi dal ten lapidární vzkaz ze 13. století Dante Božská komedie. Nad peklem ten obrovský velký vzkaz, lapidární, já to znám v tomto překladu, zanech veškeré naděje, kdokoliv se vcházíš. Čili bez naděje je čiré peklo. Takže mě dovolte z tohoto místa nám všem i celému našemu národu popřát hodně naděje. Děkuji. Je tady paní Mirka Hodnichová? Ano. Tak děkuji, já jsem vás neznala, omlouvám se. Takže paní Mirka nám vysvětlí význam slova víra, abychom po té naději měli další pozitivní slovo.
Děkuji. Uvědomila jsem si, že slovo víra používáme ve dvou významech. Ten první význam je, že vlastně nejsme úplně přesvědčeni o tom, co říkáme. Například nemocnému člověku, nevyléčitelně nemocnému, mu řekneme, já věřím, že se uzdravíš. V druhém významu používáme slovo naopak vysoký stupeň důvěrnosti, kdy jsme přesvědčeni o pravdivosti, co říkáme. Já tomu člověku věřím. A věřím, že se chybama poučíme. No a vzhledem k tomu, že nedávno byly americké volby, tak se ptám, mám otázku, víra v pravdivé informace, jakou hrála roli při volbě amerického prezidenta. A protože jsme zde ve stánku, svatostánku, kde se víra, spravedlnost a pravdu několikrát promítala, tak jsem se rozhodla, že vám zde řeknu něco o, nebo výroky našich slavných předchůdců, co říkali o víře. Cezar. Lidé rádi věří tomu, co si přejí. Jan Amos Komenský. Nevěřte všemu, co se vám k věření předkládá. Zkoumejte vše a přesvědčujte se o všemi, o všem sami. Svatopluk Čech. Sláp jenom ten, kdo ztratil sebevíru, a malý ten, kdo zná jen malý cíl. Tomáš Garrigue Masaryk. Naděje v život věčný je základem naší víry v životní. Říkám vám proto, že na víře je založený život a práce. A nakonec, víra je určitým druhem šestého smyslu, který začne působit tehdy, když selže rozum. To je Mahatma Gandhi. A poslední, Albert Einstein. Víra lze dosáhnout bezpečnosti vyzbrojováním národů, je osudnou iluzí. Děkuji. Dalším slovem je hrdost. Vidíme, co nám k tomu řekne Mikuláš Chadima. Jistý ho připraví stupky a nenadržují tátovi. Ještě ne, já jsem si to trénoval. Nenadržovat. Já jsem byl nepřipravený na to zcela, takže jsem to psal v noci a snad tomu bude rozumět, co tím chci říct. Hrdost. Co říct si ve dvou minutách k tomuto slovu v souvislosti se 17. listopadem 1989. Zvláštní, ale během o něch lednových a listopadových dnů 89. jsem ji necítil. Euforie a radost nad tím, že se normalizační režim hroutí a naději, že se podaří vybudovat něco nového, jistě, že ano. Je to snad tím, že ten boje za svobodu a demokracii, jak byl vítězi později, byl později použit k tomu, aby v rámci nového výkladu dějin vytlačil z kalendáře Mezinárodní den studentstva. Den, který byl vyhlášen během druhé světové války na památku Jana Opletala a dalších skutečných mrtvých, kteří dali najevo v říjnu a listopadu 1939 odpor proti německé okupaci, nebo se stali obětí následné msty. Nebýt Lenky Procházkové, vlastně mě ani nenapadlo o tom přemýšlet. Docela mě proto překvapilo, že si nemohu vzpomenout ani na žádný okamžik onoho období reálného socialismu, ale i toho polistopadového, který by ve mně vyvolal hrdost a píchu. Nikdy jsem ji nepocítil ani nad tím, že mě x let předvolávali estébáci k výslechům do Bartolomějské, ani nad tím, že jsem se dva roky před oním, dnes oslavovaným listopadem, honil při vhodných výročích z SMBáky z pohotovostního oddílu po městě. Možná to vypadá, že trpím komplexem národního sebemrskačství, které je dnes opět v módě a je jistými kruhy podporováno, ale tak tomu není.
To, že jsem během onoho 20-letého období národní hrdost nepocítil, nepomohli mě k ní ani hokejisté a další sportovci, byť jsem jim jejich úspěchy přál a měl z nich radost, neznamená, že bych nezapomněl na to, co národní hrdost je. Jen se mi pocitoval a pocituji nad událostmi staršími. Přemyslovci, přemyslovští panovníci, husité, Jiřík Spoděbrat, Jan Amos Komenský. Jsem hrdý na anabázi Československého vojska na Rusy, na úspěchy první Československé republiky. Jsem hrdý na ty, kteří šli demonstrovat 15. listopadu 1939 proti německé okupaci, protože oni už věděli, že tím riskují svůj život. Jsem hrdý na činy domácího a zahraničního odboje během druhé světové války, které si troufají někteří novodobí vykladěči dějin označila za činy teroristické. Jsem hrdý na příslušníky zahraničních armád, ať té východní dnes opomíjené, tak té západní opomíjené dříve. Hrdý jsem ale i na Dvořáka, Janáčka, Bohuslava Martinu, na umělce avantgardy, na filmaře Československé filmové vlny. Hrdý jsem na Pražské jaro a na onu dobu po něm, která po smrti Jana Potočky skončila bohužel pořádnou kocovinou. Je ale důvod být hrdý na listopad 89, být hrdý na to, že se režim, který přišel nástupem Gorbačova o svůj opěrný pílí zhroutil v podstatě vzdá sám a vzdal se moci stejně snadno jako tzv. Lidová demokracie v roce 1948. Důvod k radosti tu jistě je, ale k hrdosti já ji nepocitoval ani tehdy, ani teď. Pokud se vůbec objeví její náznak, zmizel s tím, jak se vývoj místo toho aby navázel na tradici masarykovskou, případně tradici Pražského jara, tak navázal na tradici tzv. Druhé republiky. Co s tím? Všimněte si, že to má určitou koncepci, ten výběr slov. Takže teď jsme se dostali k tomu poslednímu na seznamu, a to je slovo vlastenectví. A kdo jiný než historička by nám ten pojem měl objasnit? Paní doktorka Marie Neudorfová. Vlastenectví, slovo, idea, které již delší dobu téměř neslyšíme, naopak je znevažováno nejrůznějším způsobem a spolu s ním i lidé, pro které je vlastenectví vyznáním lásky i zbraní proti mocným, kteří to nemyslí dobře s českým národem, pro které je břemenem myslet na jeho dobro. Naše vlastenectví se zrodilo z lásky k zemi, ve které Češi žijí, z lásky k jazyku, kterým mluví už přes 1000 let, a který jim byl nejednou brán, z lásky k lidem, kteří sdíleli dobré i zlé. Vlastenectví se zrodilo z úcty k předkům, kteří zemi i národ mnohokrát ubránili před stázou a zanechali svým potomkům kulturní a mravní hodnoty, které nám ve světě může ledas kdo závidět. Doprovází je i úcta k národním a státním symbolům. Vlastenectví se zrodilo z poučení z historie, z odpovědnosti uchovat, ubránit cenné kulturní hodnoty, rozmnožit je pro další generace. Vlastenectví se zrodilo z poznání, že národní pospolitost má nesmírnou cenu pro důstojnost lidí, pro úsilí rozvíjet jejich schopnosti, pro jejich mravnost, lidství, schopnost domluvit se na důležitém a zůstat tomu věrným. Vlastenectví je spjato s duší národa a to si nesmíme nechat vzít. Je plná poučení, inspirace
a lásky. Děkuji paní Marie za hudný a srozumitelný výklad slova vlastenectví. A na závěr ještě, než se naposledy rozesní varhany a bude to fantazie na Vltavu, chci vás všechny přítomné na tomto dopoledním shromáždění, které trochu evokuje obřad, poprosit upřímnou odpověď na dvě otázky. První otázka zní, věříte tomu, že ještě za 100 let budou spisovatelé v této zemi psát svá díla v češtině? Kdo si to myslí, že ano, ať stáhne ruku. Vidím, že tady ta víra opravdu působí. Takže druhá otázka už je taková jenom utvrzující. Kdo si myslí, že vlastenectví má v České republice smysl a může něčeho dosáhnout, ať zvedne ruku. Tak, teď je to už úplně jednomyslné. Krásné. Myslím, že právě cit pro vlastenectví nás přivedl dneska sem do této kaple, která, jak už jsem řekla, vyvařuje energii našich předků, abychom se dneska ve spole posílili k průběhu dne, který nás čeká a který nebude snadný, jak už to 17. listopadu v Praze bývá. A protože nejenom slovo, ale i hudba posiluje, tak na závěr poprosím našeho milého pana Varhaníka, aby nám tu posilu předal. O něco poprosil, co jsme se nedomluvili, ale mě teď momentálně nápad zahrát píseň Jaroslava Hudky, která byla v tom 89. roce zpívána na všech shromážděních a určitě se tady mezi vámi najdou lidé, kteří si vzpomenou na text. No. Začíná to krásný vzduch. Pane Rabasi, máte krásné nápady, ale tenhle se vám moc nepovedl. Takže... to je v pořádku všechno, my jsme se domluvili na té Vltavě, takže dostaneme tam. Děkuju. Já jsem to nemyslela ve svém samozřejmě. Thank you.
děkuji panu Rabasovi. A teď s pozvěnou těchto krásných tónů duši se rozloučíme, ale slibuji vám, že to nebylo naše poslední setkání a děkuji všem, že dnes přišli. Naschledanou.